Tak. Jdeme na první kolo. Máme začít. Jsem zvědavý, jak se fotbalista připravil, protože už v MMAčku mi přišel, že se připravil docela dobře. Teď mi přišlo, že si měnil i gardy. Přesně tak. Ortodoxně přešel na obrácený. Hezký spodek! Opa, nechme to, vidíme tady slepičku jako agresivního fotbalistu. A skvělá práce. Přijde mi, že si je i opravdu sebevědomý, že ví, co dělá. Nechával si dát teďkon bombu, aby se mu to nevyplatilo. Teda nevymstilo trošičku ty ruce dole, ale... Je sebevědomý, má přehled, ví, do čeho jde. Myslím si, že opravdu, kdyby se tady neprezentovala ta jeho sportovní minulost, tak každý by si mohl říct, že je zkušený boxer, velmi kvalitní. Ať mě to jako slávistu trošku mrzí. Proč ne? Jaj, hezký zadní zvedák od Míry Slepičky. Pěkné popky. Slepice to docela jako střídá. Kombinuje to krásně, hlava spodek, hlava spodek. Až se divím. Pěkná zadní. Lukášovi Stýblovi, že nepoužije trošičku háky, protože Míra Slepička má opravdu ruce dole. Dobře tam natrefil, opět na ten bok. Myslím si, že hlavně psychicky úplně na koni. Jasně, jasně, je to vidět, je to vidět. Teď tam byl jako lehký námět. Aj, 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 první počítání. A už nepřipadá, Lukáš Stýblo lehce nalomený prostě, protože bylo vidět, že už vlastně jen se snaží neinkasovat, zakrýt. Je mi to líto, ale musím to odsouhlasit, no. Jako musím říct, že kopačka má docela úder. Ale mně se líbí hlavně ta technika a vůbec taktika, protože to opravdu působí jako poměrně vyzápasený boxer. Nemusíme chodit daleko od pravdy, ale ty jsi říkal, že měl první zápas v roce 2016. Ten nemej, přesně tak. Tak, už tam ty zkušenosti jsou. Hezky, hezky. A mimochodem teda musím říct, že to je i první fotbalista, který má docela velký trapézy, jako. Netroufnu si říct, co Pavlík Bechtoldů řekl jakoby Lukášovi v rohu, ale asi dej do toho úplně všechno. Dobře si Míra Slepička drží tu vzdálenost, že má delší rozsah paží. A hlavně ho drží zamknutýho v tom rohu, teď teda si jako ustoupil, ale tam jsou vidět trošku ty slabiny toho Míry Slepičky, že jako ho tam nezamkne úplně. Zaplať pámu pro Lukáše. Opa, opa, opa. Naštěstí ten zvedák šel do dvojáku, ale je tam vidět dominance. Ten spodek tam byl čistý a myslím si, že do nádechu a znova. Už je vidět, že nechci být hnusný, ale Luky Mele z posledního a druhý knockdown ve prospěch Míry Slepičky.
uvidíme a pozoruju tady roh. Roh Pavla Bechtolda, nebo vlastně jakoby Lukáše Stýbla. Koukám na reakce Pavla Bechtolda a Leo Brichty. Je to tam trošku takový negativní, ale nenechme se zmáct. Stávají si jináčí věci. Ačkoliv si nemyslím, že by. Pěkně opět teď. A už to zacítil, zacítil to znova. A znova. No a už tam bude asi ručí, jak si myslím. Ne? Ještě to ukáž. Ne, se chýbal, ale... Konec. Je tu konec zápasu, Miroslav Slepička předvedl parádní boxerský výkon, klobouk dolů. Verdict RSC a vítězem se stává borec v rohu červeném! Slepička, Pankratiovčin, Příbram!